Tady máme vlastně ohňaře z Olomoucka a na to vypukne v 18:30 ten hlavní tah a to je Krampus pohod. Masky, kostýmy, různé ohony, jak náročné je pro ty účastníky toho průvodu se do toho celého dostat, do té masky se dostat? No, já vám to řeknu z mojí pozice. Za nás, za Demonu, my se nalíčíme, nasadíme čočky, oblečeme, když to shrnu, já jsem za 5 minut hotov. Ale když se podíváte vlastně očima divákama, tak on má kožichy. Otoč se nám, otoč. Má tady zvony, které si musí upevnit, má boty, krunýře. On než si to obleče, tak to trvá 15-20 minut. No. A není to opravdu lehká záležitost. Člověk se v tom kožichu potí, je to něco neskutečného. Doslova se roztápí. Čím si vysvětlujete, že je to až takový fenomén? Bojí se lidi rádi? Lidi mají rádi bizár, lidi mají rádi strach a emoce vlastně vládnou světem v dnešní době a to prostě zajímá každého. To je věc, která tady není a chcete to vidět. To je jako když vyjde nový horor, tak máte zájem se na něho podívat do kina, tak prostě půjdete na Krampusy. Jsou tady děti, jak jsou malí, velcí, dospělí, staří. Můžu vám říct, že tady jsou lidé, kterým je třeba 70 let v maskách a dělají to rádi. Dělají to prostě pro tu zábavu, pro tu show, pro ty lidi. To je důležitý. Budete tedy chtít v tradici těchto krampusových průvodů pokračovat a dostat sem více do Česka, rozšířit ji? Ono už v Česku to víceméně jede, je to na těch jižních částech a potom, co se týče Prahy a myslím, že ještě Česká Lípa, ale tady na Moravskoslezském kraji určitě si to vezmeme pod palec přes Demoni.cz a chceme tady tuto tradici tady rozšiřovat. Dneska tady mělo být ještě spousta jiných skupin, jedna skupina nám nedorazila, to je Bum Bum Band, Kuba Kupčík, kteří prostě to zabalil, jo, nebudeme se tady vymlouvat, že ne, prostě to zabalil, což bylo velice nevhodné a proto jsme museli najít náhradní program, tak jsme museli prodloužit naši ohnivou show, kterou vlastně budeme protahovat, aby ten průvod následně vycházel veškerým časovým harmonogramem. Musí to všechno sedět a lícovat, jo. Protože v té masce opravdu být hodinu, dvě, to je peklo. Opravdu velký peklo. Ale tu tradici zde chceme udržovat a budeme ji tady na Liborusu tahat dál a dál každý rokem. Opravdu je tady dobré zázemí, vleze tady opravdu hodně lidí a pro nás je to jenom skvělá startovní pozice tady. Co finanční náročnost, jak nákladný je takovýto kostým? Je to velice nákladné. Ten, kdo tyhle ty akce nepořádá nebo nemá s tím zkušenosti, neví. Já sám jsem byl v šoku, když jsem si udělal tabulku veškerých součtů, jak se řekne lidově, sedl jsem si na prdel a říkal jsem si tak a teď jsem závislý na tom, jestli ti lidé přijdou a budou se chtít bavit. Na vstupném. Nemám žádné sponzory, nemám žádné dotace a držím se toho, co mám. Takže. Když bychom si přiblížili pouze cenu té masky, mám tím na mysli orientačně. Bavíme se v řádech stovek korun nebo až tisíců? Já bych řekl 10 tisíců. Kdybych to, třeba já to řeknu bajočkou, dneska tady máme masky zhruba tak za možná 3 miliony. Hodnota asi 3 miliony v těch maskách, ve všem, co tady všechny skupiny jsou, každý zvlášť, co tady má. Je to opravdu finančně náročné pro ty lidi, ten koníček, protože projdete sezónu, jak se říká, zimní a oni musí upgradeovat kostýmy, kteří prodávají masky, kupují nové, opravují a podobně. Je to opravdu finančně náročné, ale děláme to pro show hlavně.